Já bych to řekl na to obětavost. No, tak je to. Nikdo, tak vám děkujeme za to. Ne, Marie, řekni něco. Mlčej, tak je to dobrý. Hej, odbuchlová větra bije, učej matence, Na zdraví. Na další 50. A všem, aby nás následovali. Můžeme potom pokračovat. Jirko, nezapomeň. Snažte se všichni. Jako ten projev řekneme dodatečně. Ano. A já to řeknu všem, já jenom se třeba dětě, ona to zná, já jsem mi chtěl poděkovat, jaká byla obětavá, že byla mladá, když mě tam bráchu jezdili na narozeniny, že ona tu obětavost na prázdniny, že byla tak obětavá, že nám poctivě hned na druhý den hledala zpáteční cestou autobus, jako, že ona skutečně pracovitá. Jako. Vzala si dobrého hocha, jako... On mě usměrnil. Jo, jasně. Na zdraví. Na zdraví. Tady zdraví. Na zdraví. Na mádračka. Co chtěla, ty chtěla zpívat ještě něco, ne? Ano, budeme ještě zpívat. Já tě vidím. My paparazzi vidíme všecko. No, tak už se přestačím závět. Inače 15-20 let a má. Nezažiju ještě na žádné setkání tolik podpisů. Já vám tam